Mezi varianta, mezi tou supermoderní, co má Pepík Peták, a mezi tou klasickou R5-kou. A máme tady manžele Čalounovi, kteří přesedli do tohle krásného auta nedávno na Rally Bohemia. Nádherně užívali. Robert, když jsem si měl rozhovory, tak byl úplně nadšený. Cenu Ford Escort byl sice krásné auto, ale už toho trochu veterán, bylo složité ho udržovat. Najednou všichni začnou zrychlovat a padají do příkopu, co se to děje? Ne, my nechceme zrychlovat, my se učíme jenom teď, momentálně. Vyndávat auto z příkopu? Ale vyndal ho. Robert Čaloun, Eva Čalounová, Škoda Fabia Rally 2 Evo. V této chvíli tedy... Děkujeme.
mohli to víc rozjet, tady pangety nejsou.